zdarec lidi, zdarec markerky a markeři, dneska druhý video Hellvape Dead Rabbit, ale malej SQ 22 mm, měli jsme před nějakou dobou velký 24 mm, těch 22 mm single coil je takový příjemnější, lepší na podání chuti, hlavně on má strašně atypický deck, protože mám zdviženou spirálu a táhnu vatu takhle z dolů. Je to takový zvláštní atomizér, ale chuťově velmi povedený, chuťově na činu je to něco neuvěřitelného. A navíc má jeden z nejlehčejc buildovatelných postles deků, jaký na trhu vůbec najdete. Jak je to balený? Papírová krabice, to jsme nějak u Hellvapeu zvyklí. Miluju tady tyhle ty jako s tím podtlakem, jak se peru. Vevnitř základní takový návod a kartička, nějaké garance, neřešíme. Tady usazený atomizér, tady příslušenství. Na příslušenství se podíváme na stole, protože jsou tam náustky, je tam nářadí, je tam všechno možný. OK. Hele, ten atomizér je na Squonk vynikající volba, ale bacha Squonkovat častějc, protože přece jenom jsou tam dlouhý šály vaty a nechci dostat dry hit, jo, takže bacha na to, tam je potřeba si to hlídat. Na pampru, pohoda, likvid se mi rozlívá do boku, takže se nemusím bát, že mi něco někde vystřikne. Docela velká vana, i utěsněná, takže se nemusím bát nějakého oversquonku. Lidi, my půjdeme na stůl, nabildujeme si to, podíváme se na to, pak se vrátíme zpátky do studia, probereme plusy a minusy takového atomizéru. Než půjdeme na ten stůl, vás si poprosím, dejte mi odběr, dejte mi like, sdílejte tohle video, uděláte mi tím velikánskou radost. A pokud hledáte nějaké doplňkové informace, všechno je dole pod videem. Jdeme na ten stůl. Dead Rabbit, skoro úplně rozebraný. Co vidím? Základna s postles dekem, zdvihnutým, super na squonk, squonkovací centerpin, podíváme se do balení, jestli je i klasický centerpin v příslušenství. Občas by nemuseli být tak nadrb, tyjo. Tady máme nářadí, motací, tady máme náustky a je tady i druhý pin, plný pin. Jo, redukce na ústky, etc. Takže paráda, můžu použít jako normální kapák, můžu použít i jako squonker. OK, top cap. Tady vidím dva záseky, loop, loop. A tady vidím dva zoubky, takže přesně potom vím, jak nasadit a usadit top cap. Tady je potom redukce vzduchu, vidíme, že ten ofuk se táhne směrem dolů. Jo. A tady mám resinový 810-kový náústek. V balení jste viděli, že mám možnost ještě redukci na 510-ku nebo dalerinový černý náústek. OK, to je asi celý kouzlo k němu. Půjdeme to nabildovat. A teď jsem se ku podivu i dokonce trefil. Půjdeme to nabildovat, nasadíme na squonk. Průměr 22 mm. Takhle se mi nehne. Jo? K tomu jsou tam ty zoubky. Když to budu chtít nasadit přes zoubky, tak mi to nepůjde dosadit. Loop. Zasedl jsem a jsem na zoubkách na správném ofuku spirály. Ještě se podíváme na jednu věc, když naskvonknu. Tady krásně vidím, jak mi to bokem teče, takže je jasný, kam musím dát vatu, jak posadit spirálu. Jo? OK, vezmeme si Vandy Vape spirály nachystaný, hotový. Připravíme si je 2,5 mm, tady myslím bude absolutní hitparáda. Tady je potřeba doladit jednu drobnost. Já potřebuji mít drát takhle. To znamená, to budu muset kousek posunout a dát nožičky proti sobě. OK? Takže si to zacvakneme tak, abych měl nožičky kousek delší. To je prostě jeden z mála problémů s přednachystanými spirálami. Cvakneme to takhle. Povolíme si šroubky na deku. A ještě jednou, tady musí jít vata. Spirála tím pádem musí jít takhle. No a vzhledem k tomu, že mám blbě nachystanou spirálu, kterou nechci přemotávat, tak udělám tohle. OK?
A i ty placky, šroubky nejsou zrovna úplně nejvíc šťastný řešení. Ale hold, tak to je. Takhle nějak už to může zůstat. Jo. Teď zažhavíme. A už se nám žhaví krásně od středu. To přesně chceme. Vata, klasika. Kanakoten. Na 2,5 mm si chytím asi takovýhle kousek. Jo. Nebojím se, že to bude moc. Jo. Ono to vypadá, ale tou spirálou to krásně projde a měl bych mít vatu hezky naducanou ve spirále a hezky potom rozčesanou kolem, aby dobře sála likvid. Takhle si ji protáhnu. Chci, aby mě sedla dolů do vany, to znamená, musím nechat hodně další kousky. A jdeme to rozčesat a načesat. Hlavně tu jednu stranu, přes kterou jsme to kroutili. Jo. Vždycky si to roztahám. A vrazím pěkně do vany. No, to je de facto celý kouzlo tohohle atomizéru. Jo? Trošku si zakápneme. Nasadíme top cap. Tak, plusy a minusy takovéhohle atomizéru. Minus mě trošku rozčiluje ten zdvižený dek. To je pro mě takový jako minus, protože tam musím mít strašně dlouhou vatu a fakt se potom bojím si skvonkovat míň, nebo prostě, jo, chápete, s tím skvonkováním prostě musí se to nasát hodně vysoko, to a ten likvid, skrze vatu. A to je asi jediný minus, který mám. Lehko se to builduje, hele, jednoduše se na tom nastavuje vzduch, chutná mi z toho, je to hodně příjemný atomizér, který má něco do sebe. A ten skvonking je výborný, ale osobně bych ho stejně radši použil jako normální kapačku, dal bych tam normální pin, protože říkám, bojím se těch dlouhých šálů, ale ochutnávač, fantastický. Jestli ho doporučím, jo, na chuť určitě. Na chuť i na mráčky v single coile úplně v pohodě. Líbí se mně, že není hlučný, když mu přitáhnu vzduch. Skoro při tom potahování neslyším. Nemám mu úplně moc co vytknout. Jo, druhý dead rabbit, malý dead rabbit, velký dead rabbit, oba dva výborný a oba dva mají něco do sebe. Zase je to trošku atyp, jo. Je to takový atomizer, který vyčnívá z řady a který mi dává možnost se s tím vapingem vyblbnout trochu jinak.
Já jsem prostě jenom takový rozpačitej z těch dlouhých kusů vaty, který mě tak trošku znervózňují, ale to je můj subjektivní pocit, to není nic objektivního, to není nic, co brání kvalitnímu vapingu, protože, hele, obráceně, já jsem totiž zvyklý, že všechny spirály musí být co nejníž, jo, dávám si je hodně nízko kvůli kvalitní chuti a tady jsem nervózní i z toho, že tu spirálu mám prostě hrozně vysoko. A jsem z toho nervózní úplně zbytečně, protože ty ofuky jsou tady řešený jinak. Jsou nahoře, spirála je nahoře, takže všechno je OK, jo? Jenom subjektivně jsem z toho takový trošku vyvedený z míry a trošku mi to nakládá, ale jsem s tím strašně spokojený. Pro koho bych ho doporučil? Hele, víceméně pro kohokoliv. Jednoduše se na tom naučím buildovat, naučím se být trpělivý, stejně tak jako pokročilý vaper si na tom udělám i docela šílenější build. A nějaký jedovatý drát na to můžu v pohodě dát. Sami jsme si na to dávali teď ten mikrokleton od Vandy Vapu a za mě jako velikánská spokojenost, jo. To na tom mizer nestojí moc peněz a odvede obrovský kus práce. Hned tak mě nenaštve. Jo, tady ten atomizér mě bude prostě chvilku bavit. Lidi, to je pro dnešek všechno. Pokud máte nějaké dotazy, přijďte za náma do skupiny Elektronická cigareta, pomlčka vaping.cz/sk nebo se ptejte dole pod videem v komentářích. Já vám děkuju za koukání, přeju vám pěkný ráno, pěkný poledne, pěkný večer. Podle toho, kdy se na tohle video díváte, užívejte si život, rozmazlujte se, nekuřte cigarety a buďte v pohodě. Zatím čau!